Dobrý den. Ocenili byste třípokojový byt s nadstandardně velkou terasou, velkou předzahrádkou a k tomu všemu ještě i dvě garážová parkovací stání? Navíc interiér bytu, vybavený na míru od truhláře, docházková vzdálenost na metro a nebudeme předbíhat. Pojďme pěkně postupně. Nacházíme se na Praze 14, konkrétně v ulici Farkašova v Pražských Kýjích. Projekt Panoramakie byl postaven v roce 2015 a po celou dobu je bytová jednotka s příslušenstvím užívána prvními majiteli. Byt je dispozičně řešen jako 3+KK a ačkoliv se nachází v prvním nadzemním podlaží, jeho pozice odpovídá výškově spíše druhému podlaží. Po vstupu do bytu na vás čeká chodba, ze které jsou přístupné oba neprůchozí pokoje, toaleta, která je oddělená od koupelny, a prostorný obývací pokoj, tradičně spojený s plně vybaveným kuchyňským koutem. Budoucí majitelé jistě ocení i vystavěný nábytek na míru od truhláře. Napříč celým bytem byly použity materiály s příjemnými barvami, které celý interiér bytu dělají o to útulnější. Nenechte se však mýlit, ani exteriér v případě této nemovitosti za interiérem nikterak nezahálí. Ba naopak, dost možná samotný interiér i lehce převyšuje. Z obývacího pokoje je přístupná 60-metrová terasa, kam se vejde opravdu všechno možné. Pohodlné posezení, kde můžete pracovat či relaxovat i za deště, z části je terasa totiž zastřešená. Druhý jídelní stůl na vaše venkovní grilovací akce, spousta dětských hraček, sportovních potřeb a jestliže zatoužíte být ještě blíže přírodě, není nic jednoduššího, než sejít pár schodů na zatravněnou 70-metrovou předzahrádku. Najdete na ní ovocné stromy a nedávno majitelé pořídili dřevěný zahradní domek. Ten z části slouží pro posezení v absolutním soukromí a z části jako další prostor pro uložení zahradnických potřeb nebo si na své přijdou i domácí kutilové. K nemovitosti rovněž patří dvě garážová parkovací stání a aby toho nebylo málo, tak i za parkovacími stáními je další prostor, kde můžete mít uložené další věci. Ano, sklep k bytu není, ale místa je všude tolik, že ani já jsem si na něj vůbec nevzpomněla. A lokalita? Pár metrů od domu se z autobusové zastávky ocitnete během pár minut na stanici metra Rajská zahrada. Cyklisté jistě uvítají cyklostezku, jež vede přímo kolem projektu Panoramakie. A motoristé naopak ocení blízký nájezd na Pražský okruh a na dálnici D10 a D11. Nedaleko od domu najdete mateřskou školku, dětské hřiště a pro větší nákupy můžete využít nedaleké obchodní centrum Černý most. Moc ráda bych vám o této nemovitosti, lokalitě a přátelských sousedech povyprávěla více, ale bohužel se to do videa všechno nevejde. Proto přijďte na prohlídku, dáme si spolu kávu a ovšem vám povyprávím. Těší se na vás Ivana Ráčková ze společnosti Řeším nemovitost.